nám vše. Yeah.
Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. I s tebou. Milí Otče, biskupe Ladislave, dovolte, abych vás přivítal v našem společenství v tomto novém kostele Krista Spasitele. A mám radost, že právě vy jako veliký ctitel, známý ctitel svatého Josefa, jste na dnešní slavnost mohli do našeho společenství dnes přijít. Přeji vám, abyste se zde cítil dobře a těšíme se na společné slavení Eucharistie s vámi. Děkuji. Dříve, než budeme slavit památku Páně, je třeba, abychom se dobře připravili. Proto zkoumejme každý sám sebe a vyznajme se, že jsme hříšníci. Neboť když odsoudíme sami sebe, Bůh nás neodsoudí. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často hřeším myšleními, slovy i skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděle a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doved nás do života věčného. Amen. Modleme se. Všemohoucí Bože, ty jsi povolal svatého Josefa, aby už od počátku chránil dílo našeho vykoupení. Dej, ať tvá církev s jeho pomocí věrně plní svůj úkol při uskutečňování díla spásy. Skrze toho Syna Ježíše Krista, našeho Pána,
který žije a králuje na věky věků. Amen. Čtení z druhé knihy Samuelovi. Hospodinovo slovo se ozvalo k Nátanovi. Jdi a řekni mému služebníku Davidovi. Tak praví Hospodin. Až se naplní tvé dny a uložíš se ke svým otcům, vzbudím po tobě potomstvo, které vzejde z tvých útrob a upevním jeho království. Postaví dům mému jménu a já upevním jeho královský trůn na věky. Já mu budu otcem a on mi bude synem. Tvůj dům a tvé království potrvá přede mnou na věky, tvůj trůn bude pevný navždy. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Římanům. Bratři, Abrahamovi a jeho potomstvu se dostalo zaslíbení, že bude dědicem světa, ale ne v závislosti na zákoně, nýbrž proto, že byl ospravedlněn na základě víry. A proto se člověk stává dědicem na základě víry a tím z milosti, poněvadž tak je ono zaslíbení jisté pro všechny potomky, a to nejen pro ty, kteří mají zákon, ale i pro ty, kteří mají víru jako Abraham. Vždyť on je naším společným otcem, jak to stojí v písmu.
Ustanovil jsem tě za otce mnoha národů, před Bohem, kterému on uvěřil, že oživuje mrtvé a volá k bytí to, co není. Ačkoliv už nebylo naděje, on přece doufal a věřil, že se stane otcem mnoha národů, protože mu to bylo řečeno. Tak četné bude tvé potomstvo. A proto mu to bylo uznáno za spravedlnost. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi, slova svatého evangelia podle Matouše. Sláva tobě, Pane. Jakub byl otec Josefa, muže Marie, z kterého se narodil Ježíš, nazývaný Kristus. S narozením Ježíše Krista to bylo takto. Jeho matka Maria byla zasnoubena s Josefem. Ale dříve, než spolu začali bydlet, ukázalo se, že počala z Ducha Svatého. Protože její muž Josef byl spravedlivý a nechtěl ji vydat pohaně, rozhodl se tajně se s ní rozejít. Když už to chtěl udělat, zjevil se mu ve snu anděl Páně a řekl: Josefe, synu Davidův, neboj se k sobě vzít svou manželku Marii. Vždyť dítě, které počala, je z Ducha Svatého. Porodí syna a dáš mu jméno Ježíš. On totiž spasí svůj lid od hříchů. Když se Josef probudil ze spánku, udělal, jak mu anděl Páně přikázal. Slyšeli jsme slovo Boží. Drazí bratři, milé sestry v Kristu, dneska jsme se tady sešli na svátek, ono je to přeložené na zítra, ale dneska jsme to jakoby
anticipovali svatého Josefa, protože tento kostel je zasvěcen svatému Josefovi a on si zaslouží velkou úctu všední den. Nevím, kolik lidí přijde zítra, ale přece jenom dneska svatý Josef je pro nás velkou takovou vůdčí osobností v katolické církvi především. Svatý Josef je svatý, jehož jméno ještě před několika desítky let jako v Čechách bylo velmi populární. Pomaly každý třetí člověk byl Josef, Pepa a podobně. Ale dnes se už tak často při křtu nevyskytuje. Pokud vím, nevím. Převažuje Martin, Robert, Richard a podobně. Kde se vyslovuje jasné energické R. Josef se jim zdá jméno asi příliš měkké a málo průrazné. To je můj dojem, samozřejmě. Hledí se na vnějšek, jakoby. A na to, jak to zní. Jaký to dojem vyvolává. A už míň na původního nositele toho jména, který se pro nás stává vzorem, příkladem. To je pohled, který jsem získal na základě určité zvukomalebnosti jednotlivých jmen. Ale ještě důležitější byl kdysi, možná i dneska u některých, neříkám, ale u většiny lidí asi ne, obsah života původních nositelů těchto jmén, křestních jmén, který se dnes až tak za důležitý nepovažuje, ale ještě nedávno se považoval za rozhodující, koho si rodina, nebo i sám křtěnec, jestli byl křtěn později, vybral na základě nějaké rodinné tradice nebo vztahu k určitému svatému, svaté. A celý další život se považoval za jeho vzor, za patrona a ochránce. Ústup od používání křestních jmén svatého Josefa, ale i používání tohoto jména mezi laiky bez vztahu k historii toho jména, bez pochyby souvisí i s určitou krizí takzvané mužské spirituality. Či jak se má muž chovat v křesťan, jako křesťan. A se současným nedostatkem dostatečně přitažlivého vzoru otcovství a vůbec s postavou muže a jeho roli v společnosti. Muži se v dnešních poměrech, samozřejmě na výjimky a mezi křesťany je to trochu jinak, ale ve světě, v kterém žijeme, obyčejně představuje jako slabší a méně takový výkonný protiklad k druhému pohlaví, či jak ženě. Žena vždycky vystupuje energičtější a rozhodnější. Ona převážně vychovává nové pokolení a mohdy i zastává zodpovědné místo v společnosti. Ona pracuje více a v práci a pak druhá směna doma. Proto se jako slabá kompenzace zavedl ještě za komunismu takzvaný MDŽ, Mezinárodní den žen. Kdy ženy poslouchaly oslavné řeči na svou práci a mnoho mužů se domů vracelo neúplně střízlivý. Žena zastává v dnešní společnosti mnoho zodpovědných funkcí. Jedna z prezidentkou v mnoha zemích, například na Slovensku nebo v Maďarsku, některých i předsedkyní vlády, příklady Itálie, nebo donedávna v Německu byla dlouhá léta kancléřkou Angela Merkelová. A mohli bychom pokračovat dál.
Když jsme ženu na prvním místě celosvětově poznali jen Indiru Gandhi a izraelskou předsedkyni vlády Goldu Meirovou a snad ještě několik málo dalších. A myslím, že je vhodná doba, abychom vrátili svatému Josefu to místo mezi křesťanskými svatými, kterému po Panně Marii patří. Nemusí to znamenat, že každý druhý člověk se bude jmenovat Josef. Ale jak to nedávno učinil, i už nebojí papež Benedikt XVI a vložil do kánonu latinským mše svaté jmenovitě i svatého Josefa. Takže on se volal, se nazýval Josef, pokřtěný. Tento čin, toto zasvěcení a posvěcení tohoto nového kostela svatému Josefu je jedním z mála malých kroků tímto směrem. A to možno i dík a o tom jsem přesvědčený, že k tomu přispěli sám místní pan farář, pater Táček, který také hrdě nese jméno Josef. Všechny spojitosti a vazby života svatého Josefa se dají aplikovat i dnes. Otec by se měl stále zajímat o své dítě. Měl by vědět, co dělá a čím je ovlivněno. A tak, jak to činil ze svého života svatý Josef, tak to dělat. To vyžaduje hlavně ve vyšším věku, ale dost času a i poměrně dost námahy. Otec by měl vědět, s čím jeho dítě přichází do kontaktu. Nejen posadit ho před obrazovku a dívej se, na co chceš, nebo brouzdi po internetu. Jeho aktivní přítomnost, zaangažovaní se v rodinách, je tím nejcennějším způsobem výchovy. I když se to především mladým lidem v pubertálním věku nemusí vždycky líbit. Ocení to, ale určitě později. A budou mu za to děkovat. Otec má být vždycky ukážkou pevné a neoblomné víry. A to nejen v oblasti víry, samozřejmě, ale i každé běžné lidské oblasti, a má to dále svým dětem především sdělovat. Nezapomeňme, že každému dobrému vztahu s jakýmkoliv člověkem a především s jinou ženou a dětmi, především s manželkou, předchází hluboký a kvalitní vztah s Bohem. Bez tohoto vztahu je to prakticky nemožné. I když navenek to může po určitou dobu fungovat, no nakonec to bez Boží pomoci a ochrany obyčejně vyfučí, vypaří se, ztratí se. Do tohoto kostela, v kterém se nacházíme, určitě chodí a budou chodit hojně farníci, nejen modlit se, zbavovat se hříchu ve svátosti pokání, ale i připravovat se na svou poslední cestu. A mnozí i na svůj poslední odpočinek se vypraví přesně z tohoto místa. A to je příznačné, protože svatý Josef je nejen dobrý manžel, muž víry, muž spravedlivý, ale i muž dobré smrti. Patron dobré smrti. Od svatého Josefa se můžeme naučit nejen dobře žít, ale, a to je důležité, i dobře umírat. V novém zákoně snad nové překvapuje, ale nemělo by, že nejvíc času a prostoru se věnuje hodině smrti Ježíše. Žádná událost jeho života není tak podrobně popsaná, reflektovaná, ohlašovaná a připomínaná. Ježíšova smrt není pro evangelisty tabu.
Naopak, je to hodina, kvůli které Ježíš přišel. Z lidského pohledu je to hodina jeho ponížení, ale zároveň i hodina jeho slávy. Ukazuje se tady nejhlubší paradox evangelia. Smrt je něco, co se týká i samotného Boha. A pokud pro Řeky to bylo nemyslitelné, pro Židy to bylo přímo blasfemické, s tím slovem bohorouhačské. Ani jedni, ani druzí nedokázali přijmout tíhu křesťanského paradoxu nebo protiřečení. Tak část jich přijala, ale až po velké proměně. A my křesťané víme proč. Svatý Josef nás takto připravuje přijmout Ježíšovou smrt jako vrcholný akt vtělení a pak následně i jeho slavného vzkříšení. Ježíšova smrt proto logicky v sobě zahrnuje smrt každého člověka. Ve své tvrdé, hrůzné realitě a nemilosrdnosti, ale i milosti a kráse a naději. Pokud je spojená se smrtí Kristovou, po které, jak pevně věříme, následuje i naše vzkříšení s tělem. Amen. Chtěl pozvat nyní k oltáři ještě vás, děti. Mám tady pro vás z dnešní vše svaté také jeden úkol, jak my říkáme, náboženský kvíz. Já mám tady takový zvláštní obrázek. Máme tady slepého člověka, který byl poslán pánem Ježíšem do rybníka Siloje, aby se umyl. A máme dnes také před sebou svatého Josefa. Obě ty postavy mají něco společného. Oni chtěli poslouchat pána Ježíše a chtěli dělat to, co je po nich chtěl, k čemu je zval. A teď mám takovou jednu otázku jenom na vás. Jestli byste mě poradili, kdybych chtěl poslouchat pána Ježíše, stejně jako třeba ten slepý a nebo dokonce sám svatý Josef, tak co bych měl dělat? Nebo co ten člověk, který chce dobře poslouchat pána Ježíše, tak co má dělat? Jak si to prakticky představit? Aby ho dobře slyšel, aby šel po těch cestách, ke kterým je zvaný. Tak dokázali byste poradit takovému člověku, který chce poslouchat pána Ježíše, chce mu dělat radost, a co má teď ale dělat? Co byste mu poradili? Třeba si představte nějakého spolužáka, spolužáčku, co takový člověk má dělat, aby se mu to aspoň trošičku podařilo, aby v tom byl stále lepší. Správný věci. Jaký věci? Správný věci. Správný věci má dělat, ano, přesně tak. Správné věci. A co ještě? To znamená dělat druhému radost, udělat jako dobré skutky, myšleno. Ano. Něco mu koupit. Něco mu koupit. Pánu Ježíši. No, tak také může. Třeba může zastoupit druhý člověk. Někdo, kdo třeba potřebuje pomoc, něco by mu pomohlo, tak mu to koupit. Ano. Dáme mu dárek. Ano, dát mu nějaký dárek na znamení toho, že člověk chce něco ze sebe vydat tomu druhému. Tak vidíte, tak ještě něco má, ještě nás něco napadá. Ano.
nebudeme zlí? Že nemáme, ano, nebudete být zlými, ano, protože to zlo vždycky nějak blokuje tu komunikaci, tak když jsme o té komunikaci, tak určitě také je důležitý ten čas modlitby. To bych řekl, že jeden z takových největších účinků modlitby, že člověk potom je tak více citlivý na ten Boží hlas. A to právě svatý Josef uměl velice dobře. A ještě nás něco napadne, co dělat? Ano? Udělat nějaký překvápko. Překvápko udělat nějaké. No, a nějaké dobré nejlépe. No, tak ještě nás něco napadne, jak dobře naslouchat Pánu Ježíšovi. Tak ještě o tom můžete přemýšlet doma. Já vám teď dám tady takový obrázek a tady máte právě toho člověka, který chce také Pána Ježíše poslechnout a dojít k tomu rybníku, kam ho zve, aby se umyl, a vaším úkolem bude mu najít tu správnou cestičku. Takže je to docela takový úkol trochu... Cestičku tam dáme takhle, že tou pastelkou tu cestičku uděláme, tou pastelkou? Ano, přesně tak, nějakou hezkou pastelku, si vybrat nějakou výraznou, aby byla dobře vidět, a pomozte tomu člověkovi najít správnou cestu na to místo na břeh toho rybníka, ano? A vy starší máte tady ještě jeden úkol, který je trochu náročnější.
s důvěrou se obrátně k modlitbě k Bohu, neboť i on důvěřuje člověku. Prosme ho, Pane, smiluj se. Prosme za odvahu a ochotu nechat se vést Duchem Svatým. Pane, smiluj se. Prosme za lásku manželů k sobě navzájem i k dětem. Pane, smiluj se. Prosme za ty, jejichž manželství je v krizi nebo se rozpadlo. Pane, smiluj se. Prosme za rodiče, kteří se nemohou radovat z osudu svých dětí. Pane, smiluj se. Prosme za lidi, kteří se ocitli v těžké situaci a ztrácejí naději. Pane, smiluj se. Prosme na přímluvu svatého Josefa za ty, kdo jsou blízko smrti. Pane, smiluj se. Prosme na přímluvu svatého Josefa za ty, kdo jsou nám svěřeni. Pane, smiluj se. A prosíme tě, Pane, dnes také za zde přítomného otce biskupa, aby si mu požehnal a seslal hojnost darů Ducha Svatého. Pane, smiluj se. A přidáváme prosbu za otce Josefa, který slaví dnes svůj svátek, aby se mu dobře dařilo na zemi a byl dobrým naším pastýřem. Pane, smiluj se. Náš Bože, vyslyš modlitby věřících, kteří sami sebe, jeden druhého, svěřují do tvých rukou. Skrze Krista, našeho Pána. Amen.
Modlíme se, aby Bůh přijal oběd své církve. Ať ji přijme ke své slávě a spáse světa. Bože, ty jsi ustanovil svatého Josefa, aby oddaně sloužil tvému synu, narozenému z Panny Marie. Prosíme tě, dej, a také my s vnitřní opravdovostí konáme službu tvého oltáře. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Pán s vámi. Vzhůru srdce. Máme Pána. Vzdávejme díky Bohu, našemu Otci. Že je to důstojné a spravedlivé. Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Abychom tě skrze našeho Pána Ježíše Krista chválili a oslavovali. A dnes, abychom ti děkovali také za svatého Josefa. Nebo on byl muž spravedlivý. A ty jsi ho dal za snoubence Bohorodičce Panně Marii. On byl služebník věrný a moudrý. A ty jsi mu svěřil svatou rodinu, aby jako otec chránil toho, který se mocí Ducha Svatého stal člověkem. Tvého jednorozeného syna, našeho Pána Ježíše Krista. A proto tě chválíme, oslavujeme a se všemi nebeskými zástupy radostně voláme. Pravdě jsi svatý Bože a právem tě chválí všechno, co jsi stvořil. Neboť skrze svého syna našeho Pána Ježíše Krista, mocí Ducha Svatého, všemu dáváš život a všechno posvěcuješ. A ustavičně si zhromažduješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, když se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal. Lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzal ti díky a požehnal, dal si mučedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchu. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry. Zvěstujeme, že vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod počekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto na památku spasitelné smrti tvého syna, jeho vzkříšení a na nebe vstoupení a očekávání jeho slavného příchodu
Přinášíme ti, Bože, toto díku zdání, tuto oběť živou a svatou. Zhlédni na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého syna a jeho oběti jsme byli s tebou usmířeni. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň jeho svatým duchem a jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější Pannou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a slavnými mučedníky, a se svatou Ludmilou a se všemi svatými našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi, upevní ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, našeho biskupa Jana, biskupa Ladislava, biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, stůj při nás, vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé, bratry a sestry, i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva. Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Od názoru všeho zlého, Bože, a dej našim druhům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve. A podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď v jednotě, nebo ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Pokoj, Páně, ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje.
je Beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránkově. Pane, nezasloužím si, abyste mě přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Slyš a shlédni k nám, smiluj se, Pane, neboť jsme zhřešili Tobě. Slyš a shlédni k nám, smiluj se, Pane, neboť jsme zhřešili Slyš a shlédni k nám.
jsme zřešili tobě. Modleme se. Přijali jsme, Bože, pokrm spásy. A prosíme tě, stále nás provázej svou přízní a na přímluvu svatého Josefa v nás ochraňuj, co jsi nám daroval. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Na chviličku ještě posadit několik ohlášek. Zítra v pondělí 20. března bude mimořádná mše svatá zde na Barrandově od 18.00 s otcem Irenejem. Po mši svaté bude v klubovně komunitního centra setkání na téma modlitby. Připomínám, že každé postní úterý od 17.15 máme zde křížovou cestu na Barrandově, od 15.30 v kostele svatého Vavřince v Jinonicích. Ve středu 22. března nás čeká v rámci cyklu liturgické inspirace první přednáška o byzantské liturgii, kterou občas slavíme v kostele svatého Filipa Jakuba na Zlíchově. Přednášet bude páter Tomáš Mrňávek, takže zvláště vy, kteří se zajímáte o východní liturgii nebo se účastníte na Zlíchově, tak jste srdečně zváni. Začínáme v 19.30 v klubovně svaté Ludmily. Letošní postní duchovní obnova v naší farnosti se uskuteční již tuto sobotu 25. března od 9 do 12 hodin. Obnovu s názvem Kříž jako strom života povede Kateřina Lachmanová pro dospělé a tým paní katechetky Hradky pro děti povede souběžnou duchovní obnovu. Bude přítomno také větší množství kněží ke svátosti smíření celé to sobotní dopoledne. A jelikož také v sobotu slavíme slavnost zvěstování Páně, bude na Barrandově mimořádná mše svatá od 15.00 v
kterou bude slavit páter František Hilmar, otec Edvard Valčík a případně další kněží. Tak a potom jedna informace se týká od společenství modliteb matek. Příští víkend je zde slavnostní tridum, takže bližší informace budou potom na našem webu, který je již nový, krásný, nově spuštěný, včera kompletně zprovozněný, takže za něj děkujeme paní hlavní redaktorce Evě Fuchsové, která si takto další takové břímě ke farnímu zpravodaji a podobně, takže za to máme velikou radost a budeme teď ještě ladit některé takové drobnosti a věřím, že se s ním rychle a dobře zkamarádíme, takže i na tomto webu bude informace o tridu společenství modliteb matek. A nyní navazuje na naši mši svatou dopolední farní káva s otcem biskupem Ladislavem. Současně tam také máme výstavu arteterapeutických obrazů, otisky zrození světla skrze pastelové obrazy, klienti denního stacionáře beronské organizace Dobromysl je namalovali v rámci arteterapie, která jim pomáhá redukovat psychické či psychosomatické obtíže a snižovat výskyt konfliktů v mezilidských vztazích. Takže to je vlastně ideálně i pro nás, si říkám, co někdy bychom potřebovali, neříkám samozřejmě v naší farnosti, ale redukovat psychické či psychosomatické obtíže a snižovat výskyt konfliktů v mezilidských vztazích, takže nám to mohou pomoct i ty obrazy, které jsou dole v komunitním centru, tak si je můžeme také prohlédnout při naší farní kávě a především prožít krásný čas s panem biskupem Ladislavem, který je biskup právě otce Tomáša Mrňávka, který nám byl takto zapůjčen do farnosti po dohodě na arcibiskupství pražském, za což velice děkujeme. A děkujeme, otče biskupe, také za vaši dnešní přítomnost mezi námi, za kázání o svatém Josefovi. Jsme trošku anticipovali zítřejší slavnost, ale my slavíme i dnes a stále, protože svatý Josef je také patron těch hospodářských záležitostí a tak potřebujeme ho také vzývat o přímluvu. A dovolili jsme si vám tady připravit takovou malou pozornost. Tady Matku Boží Barandovskou od mistra Petra Váni, která je tady na té levé straně a tady máte takový její malý model. Taková, je to taková tak, kopie. A já se přidám, kopie. Tady v tom je lahvinka vína a má to souvislost se svatou Ludmilou, kterou tady uctíváme, která je tady na té ikoně a je to ta ikona, která putovala po českých zemích při výročí smrti předloni. Tak tady ona je z Mělníka pochází a z mělnických vinic tady pro vás je, prosím, víno Ludmila příznačné. Děkuji, tak si to dáme spolu. Tak já vám to podržím. A já ještě máme jednu. Tady dneska oslavu, jak jste zavnímali určitě, tak slavíme svátek svatého Josefa a nejen velký svátek svatého Josefa, nejen kostela, ale našeho pana faráře, který má dneska jmeniny, takže všecko dobré, hodně zdraví a síly, aby se ti dařilo na vinici páně, tak také něco z vinice svaté Ludmily, pro změnu zase červená, protože ona byla mučenice, takže všecko dobré. Bůh, radost a sláva všech svatých, ať je vždycky i vaší radosti, ať vám žehná. Amen. Ať vám dá sílu žít podle příkladu svatých, abyste věrně následovali Krista a sloužili bratřím a ať vás na přímluvu svatých vysvobodí ze všeho zlého. Amen. Ať vám otevře své věčné království, ať se ve společnosti svatých stane
i vaši slávou. Amen. Amen. Požehnej nás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Bohu díky.